ještě Rolinka, který kontroluje Honto. Lueble Marek, gol! 6-4! Honza Marek se konečně trefil a musím říct, že to je hráč, který si to taky moc a moc zasloužil. Která pro něj tak nešťastně začala. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gól! Tak to je neuvěřitelné! Kašpara Marek a Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Rakunek a 3-1. Karel Rakunek, přestože neměl ten kotouč úplně v ideální. Na švédského hle, Vampola u něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rakunek je pán, gól! Gól! Rakunek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Si tam krásně na Kuchyna počkal, on se ho tam dovezl, vychýlil ho z osy a pak maličko přitlačil, viděl si žar. Nejlepší střelec mistrovství, ale netrefil se. Pozor ještě na ty dorážky, kde je puk? Stále ve hře a gol. Přes prázdnou, přes celé kluziště, gol! Gol! Přes celé kluziště! Češi vedou 3-0, čas 59:07. Asi Josef Pašíček dal ten poslední gol.